Za co se považuje? Za co se považuju? Já jsem ptáček a věně napodobím vás. Já imituju sebe i váš hlas. Jsem jodem Djongo a Fický, mám jméno tam a navždycky. Mé hlasy asi překvapí tě zas. Už ve vejci já zjistil jsem, že mám to nadání. A že jsem tvoj, co má i Vojda imitování. Však se scháněním pod javy to slavné nebylo. Až ten můj fígl pomohl mi a sláva už to šlo. Jsem hejec a ptáček a vějně napodobím vás. Já imituju sebe i váš hlas. Jsem jodem Djongo a vždycky mám jméno tam a navždycky. Mé hlasy asi překvapí tě zas. Když hlasem pěda, to já na vás křiknu z úkytu. To neublíží vám, jsem to já, kdo mluví tu. Tak poslouchejte dobře, co zobák dovede. I když vás jenom stíhaším, spozorněte, přátelé. Džanžo je tu, zdrhejte. Maku, ten po vás jde. Gojgoj dávám na pamětnou. Bavím se báječně, každou pěvněnou. Jsem hejec, ptáček a vějně napodobím vás. Já imituju sebe i váš hlas. Jsem jodem Djongo a Fický, mám jméno tam a navždycky. Já lesy veď mám více, snad jich na tisíce. Já imituju sebe i váš hlas. Ptáček to vějně napodobí vás. Díky, díky moc krát.